Před minulém díle jsme přestoupili z volejbalové školičky do volejbalové školy. Umíme časovat při útoku rychlík. Víme, co má dělat nahrávač i útočník. Dnes završíme téma radami, kterými se již dotýkáme výkonnostního a vrcholového volejbalu. Ve volejbalové hře neprobíhá vše, jak si naplánujeme, a ve vrcholové formě už vůbec ne. Jak nahrávač, tak útočníci se musí neustále přizpůsobovat měnícím se podmínkám hry. To znamená, že i rychlík nelze vždy sehrát tak, jak jsme ho nacvičili v tréninku. Nýbrž ho i adaptovat například na situaci po ne zcela přesném příjmu podání. Takto to zvládají volejbaloví mistři. My pokračujeme v našem tématu volejbalový rychlík. Já tady mám znovu Honzu Železného. V posledním díle se ukázalo, že ne atletika, ale volejbal je jeho sport. Tak určitě je to sport, který mám rád, ale samozřejmě jsem na volejbal moc malej a ten oštěp mi šel líp. Bohužel nejsme ani mistři světa, ani olympijští vítězové, ale na dnešním dílu si prokážeme, že Honza volejbalový rychlík opravdu umí. Jan Železný v minulých dílech prokázal odvahu a jistou dávku volejbalového umu. Dnes tedy ještě detailněji prověříme jeho schopnosti, neboť cvičení bude nejnáročnější. Stejně jako olympijský vítěz v hodu oštěpem trénují rychlík i kadetky Olympu Praha a kadeti ČZU Praha. V tomto dílu provádíme již obtížnější cvičení, nejprve po přesném příjmu podání. Další cvičení je složitější, trenér nahazuje nepřesně a nahrávač i útočník se přizpůsobují nově vzniklé situaci. Poslední cvičení znázorňuje reálnou situaci útoku po nepřesném příjmu podání. Správný nácvik rychlíku nám prezentují ti nejpovolanější, tedy čeští reprezentanti Michaela Mlejnková a Donovan Javoronok. A na závěr rekapitulace, tedy tři zásady z dnešního tréninku. Za prvé, nahrávač nahrává většinou ve výskoku. Za druhé, útok je závislý na kvalitě příjmu. A za třetí, po příjmu daleko od sítě mění nahrávač i útočník výrazně svoji pozici. My jsme dnes zakončili téma rychlík. Honzu Železného se nám nepodařilo získat pro volejbal, ale já myslím, že pro český sport je dobře, když zůstane tam, kde je. Nicméně, Honzo, máš nějaký vzkaz pro české volejbalisty? Tak Zemku, já jsem hrozně rád, že mě pozval. Volejbal je krásný sport a já přeju volejbalovému týmu českému strašně moc diváků, protože opravdu je na co se koukat. Já Honzovi poděkuju a příště budeme mít ještě náročnější téma a já vytáhnu další ESO z rukávu, a to Víťu Veselého, mistra světa a mistra Evropy v hodu oštěpem.